Sie als Frau Kürmann ändern, aber wir lassen Herrn Ingenieur Minach seine Präsentation beenden, dann machen wir 10 15 Minuten Pause, sodass Sie sich Wasser holen können und sich erfrischen können. Promiňte, já asi nedokážu zajistit, aby bezpečnostní služba povolila přinášení vody, jestliže má tyto své vnitřní regule. Ich bitte Sie, das ist Folter, was Sie hier betreiben. Wir sitzen hier unten und haben Durst, das geht nicht, das ist unhöflich. Dobrý den, dovolte mi k tomu malý komentář. Nezlobte se na bezpečnostní službu, má své předpisy. V naší oblasti je dodržování předpisů velmi důležité. Pokusíme se zařídit, aby bylo možné, protože nespadne.